Ještě poslední věc, pane premiére, prosím stručně, ale zároveň konkrétně. Řekněme, že vás lidé poslechnou a příští 3 týdny vydrží. Řekněte mi skutečně konkrétně, co bude potom? My chceme požádat znovu, aby tentokrát to všichni dodržovali, aby policie skutečně vymáhala u těch, který neporuší vlastně a dávala pokuty, protože tady většina dodržuje ty opatření. Premiér Andrej Babiš, děkuju vám, nashledanou. Nashledanou.